my jsme velice rádi a vděční za to, že po dvouleté přestávce se uskutečnilo opět tohle setkání zvané Louka. Říkám, že jsme vděční, protože, jak jsme zjistili, to není vůbec samozřejmé ani pro nás se sem po půl roce opět dostavit. Je to pro nás přece jenom 800 km z Curychu. A když jsem chodila po sousedech a zvala, tak jsem zjistila, že někteří už nemohou přijít, protože sem třeba po těch dvou letech vůbec už nedojdou. Jedna milá sousedka už tady nebydlí v jejím domečku. A tak na ty všechny, kteří tady byli minule, také vzpomínáme a o to víc si vážíme toho, že jste přišli vy a že je tady i pár nových tváří. Já jsem si napsala tahák, abych nezapomněla, že mám poděkovat rodině Gregorových, paní je těch zelených šatek tam vzadu, za to, že nám umožnili, to jsou majitelé této nádherné louky a dovolili nám, že ji můžeme použít, že můžeme tady i parkovat dokonce uklidili míchačku, protože tady zrovna stavějí a my za to moc děkujeme, paní Gregorová. A já bych chtěla taky poděkovat všem, kteří jste pomohli tady s tou přípravou, protože my bychom to sami už všecko asi nezvládli a taky moc děkujem za ty příspěvky dobrot na pohřbení. Teď na začátek jste slyšeli Bohdanovu nejnovější písničku Dýchej zvolna. Já si myslím, že se ty Bohdanovy písničky do tohle prostředí moc hodí, protože jsou jakousi oslavou té nádhery tady kolem nás, které si vážíme a kterou se těšíme a ze které čerpáme. A v těch Bohdanových písničkách je ale víc než jenom oslava krajiny. Do té krajiny jeho písniček vždycky patří také člověk. Člověk, který nad tou krásou nejen žasne, který se s ní raduje, který z ní čerpá sílu, ale snad se v ní pohybuje také s určitou pokorou a odpovědností. Ta písnička Zhluboka dýchej, tu Bohdan složil k mým letošním narozeninám, které jsem měla v červnu. Ušetřil za dárky. No, tak to on vždycky říká. 25. A ta písnička není jenom jakýsi meditativní relax. V té písničce je docela vážný pohled zpět. Říká tam, mnohé je za námi a to by mohlo zvlášť v našem věku znít trochu pesimisticky nebo trošku jako nějaká bolest, ale v další sloce, jestli jste si všimli, zpívá mnoho zbývá na příště. A to je naděje. Bez té naděje by v té písničce žádný relax ani nebyl. Takže to je taková malá nápověda, co v té písničce máte uslyšet. A teď chceme udělat takový pokus s váma. Uslyšíte tu písničku ještě jednou, ale tak, jak ji Bohdan natočil s různýma instrumentama. A vymysleli jsme si na vás to, že kdo bude chtít, nemusíte všichni, můžeme jít takhle na tu louku, asi doprostřed, tam chvíli setrvat a pak zase zpátky na své místo. A myslete přitom na to, co jsem teď říkala, že je mnoho za námi, ale že ještě není všemu konec. To je písnička o naději.